Vážení diváci, vítám vás u sledování tohoto live streamu v tomto svátečním čase, kdy si například můžete nechat jít ostříhat psa, ale registrované partnerství můžete uzavřít pouze v případě, kdy jeden z těch partnerů má strach, že by konce pandemie nedožil. I když nevím, jak je to zrovna teď, protože ta vládní opatření se mění rychleji, než lze napsat například text k nějakému přiblblému pandemickému kabaretu, že ano. Ale nebojte se, už jenom dva ministři zdravotnictví a jsou tady Vánoce. Čas, klidu a především míru a porozumění. Ale ještě než to přijde, pojďme si to společně užít a pozurážet co nejvíc lidí. Ano, mimochodem, toto jsou herci. Já to raději zmiňuji, protože myslím, že kromě produkce Netflixu už jste dlouho žádné neviděli. Herci z divadla Husa na provázku. Zabili, zabili. A nyní už si pojďte užít sledování tohoto našeho obskurního autorského počinu, který jsme s láskou připravili přímo pro tento projekt. Já doufám, že jeho pocitová délka nepředčí tu reálnou. Počkej, já bych možná ještě na začátek úplně připomněl aktuální vládní opatření, jestli teda můžu, ať se z něčeho odpíchnem. No, tak jestli máš odvahu. Nařizuje se povinnost. Aha. Tak, ale srozumitelně. Srozumitelně? Mm-hmm. Zůstaňte doma. Ale choďte na procházky. To prospívá duševnímu zdraví. No, ale nechoďte na procházky po 9 večer. Jedině se psem. Mám shrnout celý pes? To. No. Pes? Ne, já myslím se psem. Pes. No, já myslím... Pes. A já myslím psa. To je dobře, protože to je to jednodušší. Takže, omezte kontakty, ale kontakty udržujte. Ne, ano, udržujte kontakty s blízkými. Ty jsou teď jsou zvlášť důležité, že? Volejte si, skypujte. Dobře, takže omezte kontakty, ale kontakty udržujte teda. A děti učte doma. I když nic neumíte, v tom případě doplňte domácí vyučování doučováním. Kluci, klesá nám sledovanost? Jo. Si to. To je pes. Slovak. Šup. Čau lidi! Tohle je Gigi. Red Toy Poodle. Neboli v překladu červený Red Toy Poodle. To je náš miláček. A tady je naše uražená Elinka, která ho ignoruje. Už to roste, dobrý, super. Počkej. Tak, protiepidemický systém, zvaný PES, je součástí nové vládní strategie, která má zpřehlednit všechna dosavadní opatření. Vláda si klade za cíl znovu získat důvěru občanů a taky hnedka zavedla 15 metrů čtverečních povinností. Jo, 15 metrů čtverečních, tady jenom já bych se trošku vetkla, protože já jsem to spočítala a zjistila jsem, že ten rozdíl je 0,18 metrů. Jo? Že předtím jsme museli dodržovat dvoumetrové rozestupy v obchodech a teďka, když platí těch 15 metrů čtverečních jako pro každého, tak ty rozestupy dělají 2,18 metrů, což je asi tak tolik. No tak mě to přišlo zajímavý, no. Sledovanost prakticky neměřitelná. Pojďme od toho. Musíme aspoň ty obchody ještě, ne? Ne, drž mě. Obchody jsou zavřené. Obchody jsou zavřené s výjimkou všech obchodů, které jsou otevřené. Například prodejny potravin, prodejny pohonných hmot, prodejny paliv. Není to totéž? Ne, to není. Kompostárny. Prodejny s prodejem vánočních stromků. Prodejny s prodejem jmelí. Prodejny s prodejem chvojí. Já už tě dávno neposlouchám. Nikdo. Dobře, OK.
Chce to nějakou jinou formu. Ano? Aha. Jo, hele, co? Co kdybys to zatančil? Máš tělo. Wow. Wow. Tak. To bych asi mohl. Takže. Prodejny malých domácích zvířat. Prodejny zbraní a střeliva. Tu. Prodejny střeliva a dalších potřeb. Mach! Kompostárny. Prádelny a čistírny. Květinářství. Prodejny pětního zboží a prodej věnců. Hospody. A nakonec prodejny pro úpravu. No. Tak. Teď už mě to konečně přijde srozumitelnější. Já si myslím, že to nefunguje, takže já bych teď udělal 15 minut pauzu a lidi se můžou podívat k Ferimu na Instagram. Píp. Upozorňujeme, že veškeré osoby, místa a melodie jsou smyšlené a jakákoliv podobnost se skutečnými osobami, místy či melodiemi je čistě náhodná. Vážení diváci, vítejte u pandemického kalendária. Dnes je to právě 8 měsíců a 7 dní, kdy do Česka vtrhl virus. A protože lidové rčení praví, že opakování je matka moudrosti a jiné zase, že chybami se člověk učí, pojďme si ty chyby zopakovat. Březen. Březen, za kamna vlezem. A taky jsme tam vlezli. Pak přišel člověk s matematickým modelem a lidé oprášili šicí stroje. Mimořádná situace postavila do centra pozornosti zcela nový typ celebrity. Hygieniky, epidemiology, zubaře i ředitele zoo. Ti všichni něžně uchopili dezorientovaný národ za dezinfikovanou ruku a rozhodli se jej provést časem krize. V čele této nové formace stanul premiér země Andrej Babiš, který nabídl pomoc do roztrhání těla. Není pravda, že by naši zdravotníci neměli respirátory. Tak mi řekněte, kde a já jim je osobně dovezu. Ještě v březnu si ale po republice pendlující premiér našel čas, aby na letišti osobně přivítal roušky z Číny. Obec Litovel, Červenka a Uničov na Olomoucku byly uzavřeny, protože zde počet nakažených nastoupal na závratné číslo 18. A lyžaři, navrátivši se z Itálie, byli vydáni na pospas spravedlivému lynči Litovelanů. Obzvláště ženy ocení, že i přes zavřená kadeřnictví byl účes Aleny Schillerové celý měsíc bez chybičky. Duben, ještě tam budem. Lidé pomalu přestali nakupovat mouku a toaletní papír a hledali útěchu v probouzející se přírodě. Velikonoční mše se přesunuli do onlineu a věřící do hobby marketů. Pakže mluvím jako Karolina Světla. Herce, zpěváky a jiné příživníky poslal prezident republiky do zavřených domovů pro seniory. Největší obdiv však u veřejnosti získali ti umělci, kteří se pohotově rekvalifikovali. Třeba na hrobníky.
Prezident v Lánech pořádal kurz, jak elegantně jíst sýr ve společnosti, aniž by si jedlík musel sundat roušku. Jeho kancléř pořádal zabíjačku, protože prase by jinak umřelo hlady. Účes Aleny Schillerové i nadále držel tvar a premiér Andrej Babiš zachránil tisíce mrtvých. Květen. Šičky už došily svatební košily z batistu. Zpívá Karel Kryl ve své písni Vasil. A také Česko už květnu došilo. Zrovna když na takzvaných sociálních sítích kulminovala snaha potvrdit světu svou existenci prostřednictvím sdílení fotografií z dětství, skončil nouzový stav a národ počítal škody. Přibylo rozvozů i rozvodů a ubylo neobdělané zemědělské půdy. Na televizních obrazovkách se definitivně usadil nový formát nazvaný tisková konference po mimořádném jednání vlády a zastínil tak, často neprávem, tradiční pořady, které se na televizních obrazovkách drží už 27 let. A každodenní vysílání jim nikdo nikdy nenabídnul. A tím nemyslím AZ Quiz. Otevřela se kadeřnictví a nejen Alena Schillerová tak mohla svěřit svůj účes do rukou profesionálů. Čau lidi, co sledujete můj profil? Já jsem se rozhodla jít s tím ven, já jsem během pandemie složila písničku, protože je potřeba vědět, že to nikdo nemáme lehký. Jo. Život je pes a my všichni jsme jeho štěňata. A já jsem taky jenom člověk. Tak já se trošku... Jsem Monika, mám pudlíka, dobrý. Já musím rychle, než se manžel vrátí z práce, tak jo. Tak. Je. Yeah. Předehra. Žerty stranou, nečtu Kunderu. Občas mám pocit, že se z toho všeho poseru. Nesnesitelná lehkost bytí. Jsem v síti chycená. Naprosto obyčejná žena. Moje jméno je Monika. Kromě muže mi tak říká celá republika. Nemám to lehký, lehký, ani trošku lehký. A teď vám řeknu proč. Klusák o nás točí filmy, ačkoliv Mára dávno slíbil mi, že budu oblíbená, všemi oblíbená, krásně nalíčená žena. Chci si létat mezi sokoly, ať mi to národ, prosím, dovolí, volně dovolí. Jen tak bez cíle, volně do polí, mezi motýle. Našila jsem 13 roušek ze svých starých triček Versáče. Proč to nikdo nevidí? Proč pro mě nikdo nepláče?
možná, že za štěstím je neštěstí. Velmi dobře schované. Možná, že za štěstím je neštěstí. Zlatem obalované. Ale Andrejko, proč mi nikdy nekoupíš třeba polárku? To čo je toto? Jsi se úplně posrala. Ti dovolím hodinu internetu, ty mi tu robíš toto? Ani hovno už internetu. Ko vlastně zajímá tvůj názor? A teď máš jít spát. Ale okamžitě. Možná jste si všimli, že nám můžete přispívat přes portál donio.cz. Ono do klobouku by se nám teď vybíralo docela těžko. Ale ne, vážně. My si ty peníze samozřejmě nenecháme. Ve volných chvílích si teď přivyděláváme ve fabrikách a jsme za to hrozně vděční. Kdy jindy bychom taky konečně mohli začít makat rukama, že? No ale teď vážně. My jsme dlouho přemýšleli, komu bychom ty peníze, které nám pošlete, věnovali. No a to rozhodování vůbec nebylo jednoduché. Co například OSVČ, které už pobírají rodičák a proto nedosáhnou na kompenzaci za ušlý zisk v oblasti kultury? A nebo všichni ti majitelé malých obchodů, kde je teď mnohem víc nebezpečno než třeba v narvaném Lidlu. A nebo co takhle přispět na hlídání dětí všem zdravotníkům, kterým se z noční směny stala měsíční směna? A nebo bychom mohli přispět na roušky bezdomovcům, protože vlastně musí roušky nosit i doma, chápeš? No, nebo bychom mohli udělat sbírku notebooků pro děti ze sociálně ohrožených rodin. Ale to už máme, to už máme. To už sbírku máme. Notebooků máme, ale spíš jsme si říkali, že bychom přispěli nově vznikající asociaci za umlčení zpěvaček s názorem na všechno. Báro, Ilono. Ahoj. Nebo jsme mohli nějakým opuštěným seniorům nakoupit originální video zdravice od Martina Dejdara. Jedinečný kousek za 2 500 korun. Počkej, za 2,5 litru. Ano. Za minutu Dejdarových keců. Ano. To si můžou pustit Simpsony, ne? No ale to není to samé. On tam mluví přímo k těm lidem, kteří si ty zdravice koupili. No ale tak to bychom přímo k těm lidem, kteří si ty zdravice nějak budou chtít. Bychom to mohli namluvit my. A zadarmo. Nebo za 5 kilo. No otázka je, jestli by ty naše zdravice někdo chtěl. No jak říkám, možností bylo plno, ale my jsme nakonec vybrali obecně prospěšnou společnost Podané ruce. Takže tady vidíte odkaz, na který když kliknete, tak potom můžete ocenit náš umělecký výkon a přispět a my ty peníze předáme potřebnějším. Víš co, Milane, ale já to zkusím zjistit, jestli by někdo ty naše zdravice nechtěl, třeba ne? Tak mám český holová, ne? Děvče, máš nominaci na český holová. Hodinky, holinky. Červen. Červenec. A srpen. Veni, vidi, vici. Přišel jsem, viděl jsem, zvítězil jsem. Prohlásil Gaius Julius Caesar. I premiér začátkem června po vyhrané bitvě prohlásil: neměli bychom se strašit s druhou vlnou, jsme na ni připraveni. A tak se český národ, osvobozený úspěšným zachráncem mrtvých, konečně vydal k moři. Žlutý vlak křižoval slovinské území a Andrej Babiš v křišťálové kouli vyčetl, že by taky měl jet na dovolenou. A my už nyní, po bitvě je každý generál. Či spíše plukovník. A my už nyní víme, že ti, co tehdy přišli, že ti, co tehdy měli přijít, nepřišli. A ti, co přišli, sice varovali před druhou vlnou, ale byli to povětšinou odborníci z řad epidemiologů či opoziční politici. A ty přece nikdo nemůže brát vážně. Proto Andrej Babiš završil svůj osobní úspěch konstatováním, že Česko je best in covid. A postavil sám sebe do čela rady pro zdravotní rizika. Emancipovaný Adam Vojtěch nařídil od září nošení roušek. Rozhodl se, že už prostě nebude slušnej. Ale premiér řekl, že se mu to nelíbí. A bylo po rouškách.
I já jsem během léta podlehla všeobecné euforii a rozhodla jsem se, inspirována Emou Smetanou, že si zkrátím jméno. Od konce srpna jsem se jmenovala pouze Saskia Bureš. Tahle písnička je pro všechny mámy a táty. Plínky v pračce, zase po kolena v další sračce, díra na sedačce. Došla vlna, teď mi ještě v půlce šály došla vlna, šála neúplná. Rýže smrkví a těstoviny se zbytkama rýže smrkví, kdo živí další krkví. Že nedostanem vůbec nic, tak koupím dětskou sedačku a začnu jezdit s Uber Eats. Daně platím, všechny svoje děcka živím šatím, teda aspoň zatím. Trouba peče, ale mně se stejně chce spíš brečet, že jsem OSVČ. Rýže smrkví a těstoviny se zbytkama rýže smrkví, kdo živí další krkví. Že možná vůbec neví jak a místo státní kompenzace má mu stačit rodičák. Abych to teď shrnula, tak tuhle píseň nedotuje program COVID Kultura. Že možná vůbec nevím jak a místo státní kompenzace má mi stačit rodičák. Ty Milane, no a kdyby to stálo 250? Co? Dali. Co? No ty zdravice, 250. Určitě. Tak teď mám tu nominaci. Šéfe, sedli jsme na to? Říká se klekli, prosím tě. Jo, ale my říkáme sedli, ale to je jedno. Ale klekli zní líp. Klekli zní tak chlapsky. Víš? Jo. Marku, dobře. Na co jste si teda zasedli, prosím tě? Jak jsme se bavili o těch koledách, že už je advent a že lidé z nich budou trošku zmatení, tak bychom je měli trošku modulovat. Říká se modelovat. Jo, ale to znamená úplně něco jiného. No, že je musíme předělat, aby více konvenovali se současnou situací, aby to nemátlo společnost. Jako lidi. Jako lidi. Ale společnost zní líp. Tak co kdybych příště říkal, čau společnosti. Ne, tam nechte ty lidi, jo, aby pořád jste byli jako něco jako jejich otec, nebo táta, nebo tak něco. Jo. Jako Masaryk. No, jo. Hlavně, aby to lidi nemátlo a nenavádělo je k tomu, aby ještě víc porušovali ta nařízení. No, předělá to Krajčo. Nohavice za to chtěl moc peněz a vyznamenání. Aha. A kolik za to chtěl ten Ryša? Počkej, ještě mi nemluv. Tady musím zatopit. Tady je zima. Tady v tomto státě nikdo nezatopí za mě. Musím dělat sám rukama. Já umím pracovat rukama. Oh. Hodíme polínko, jak se říká v České republice. Tak. Musím dotáhnout. Věci se musí dotáhnout, Marku. Takže. Jasně, šéfe. Kolik za to chtěl ten Ryša, prosím tě? Ryša právě za to nechtěl vůbec nic. A navíc teď po té jeho vánoční písni po něm neštěkná ani pes, takže se rád zviditelní, aspoň trošku. Jo, tak tady to mám. Chcete to slyšet, ty návrhy? No ani nechci. Radši bych se šel vyspat. Gigi! Radši bych se šel vyspat, ale můžeš to říct, jestli to není moc dlouhý. Já to vezmu letem světem, jo? Takže, Štědrý večer nastal, tam jsou ty repetice, tak tam prostě jebneme jeden ten verš navíc a je to. Takže, Štědrý večer nastal, koledu přichystal, koledu přichystal. Ale já nemám čas na repetice, prosím tě. Jo, jasně. Paní mámo, vstaňte, koledu nám dejte.
paní máma vstala, roušku si nandala, koledu nám dala. Nový, jo? Tak jo, další. Tichá noc, přesvatá noc, v spánku svém dýchá zem, půlnoc odbyla, a to bych teda posunul už na tu devátou. No. Město šlo spát, zdřímli dávno i pastýři stát, to nevím, jestli není třeba úplně zbytečný, ale rýmuje se to, tak to nechme. Jen boží láska ta bdí, jen boží láska ta bdí, a dál už je to nezávadný. A posuneme aj tu půlnoční omšu na osmou. Zavoláš to Dukovi. Jasně. Prosím tě. Zařídíme. Pak mám. Veselé vánoční hody, zpívejte dítky koledy. Tam bych dal teda nespívejte. Jako samozřejmě ta písnička by ti mohla rovnou skončit. Je dost krátká, ale dáme tam jednu, dvě repetice a je to. Tak a my tři krále, my jdeme k vám. Tak to je obecně blbě, že jo? Jelikož to nejsou členové jedné domácnosti, tak se nemají co producírovat venku. A navíc jsou zdaleka, tak to by mohlo dráždit lidi hodně. No tak to bych vymazal z povrchu země jako juniora. Chválím tě, Marku. Ale juniora si doby neber. Pořád je to můj syn. Pardon. Dělám si prdel. No, ještě jsme se bavili, že daleko víc problematicky jsou trošku víc pohádky. Pohádky, tak trošku tě spojím zítra se Zdenkem Troškou. Ty pohádky vyřeší tě. A teď máš spať, ale okamžitě. A nyní už si můžete vychutnat krátkou báseň, kterou společně napsali moderátorka Nora Fridrichová a ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová v pracovním táboře na Sibiři, kam byly obě převezeny poté, co ministryně Maláčová řekla před vypnutými kamerami v domnění, že si udělá aspoň nějaké kamarády, že Babiš je debil. Ne, že by nebyl. Báseň přednesou magistra umění Simona Hába Zmrzlá, co by Nora Fridrichová, a magistrině umění Tereza Volánková jako ministrině Maláčová přeji hluboký umělecký zážitek. Říct před kamerou tohle, to jste jebnutá. Snad mi zbývá víc než 168 hodin života. Dobrý den, děti. Ano, tak. Dobrý den. Aha, dobrý den. Tak, Maruško, na tělocvik si laskavě zapni kameru. Aha, je. No, jestli si myslíš, že si budeš jak minule podupávat v křesílku nožičkou a číst si u toho knížku, tak tě upozorňuji, že nejsem blbej. Tak, no to mě nezajímá. Převlečená máš být před hodinou, tak dělej. Dobrý, tak. Slyšíte mě? Slyšíte, vidíte, kýváme, děti, kýváme, tak, kýváme, vidíte, tak, teď se rozběháme, ano? Takže, rozběháme se, kolínka, zvedáme kolínka trošku, tak, Marie, šlápni do toho, no, ale ne, vy pokračujete, šlápneme do toho, Vojto, pozor, máš za sebou broušenou vázu. Ano, no tak, šlápnem do toho. Dane, ne kliky, neřekl jsem kliky, říkal jsem, že se rozběháme. Vojto, co děláš s tou klikou tam? No, aha, rozumím, kliky, no tak to teda vůbec není štipný, i když se všichni spolužáci smějou. Tak, jestli jsme zahřátí, tak dnes nás čeká kotoul. Takže dáme ručičky k ouškům, takhle, kulatý zádička. O prdele, vidíme kulatý zádička, takto, ano, tak. A zhoupneme se po těch zádičkách. Vojto, proč nepočkáš, až to dořeknu? No, tak to bude mít máma radost, výborně, uklid ty střepy. Všichni ostatní, pojďme na ty zádička. Tak, zádička. A zhoupneme se a rukama se
zvedneme. Teď vás chvíli neuslyším, protože se vypínám. Tak a hop! A jsme zpátky. Tak, už jsem tady. Marie? Maruško, jsi v pořádku? Marie, máš doma rodiče? A, děti, nevíte někdo, kde bydlí Maruška? Tak to nevadí, co... Je, to je hodin. Co máte zítra, teda za chvíli, za hodinu, co? Dějepis, výborně. Takže, pan učitel stejskal, zavolá Marušce sanitku. Září. Marcus Tullius Cicero mi kdysi řekl, že chybovat je v povaze člověka, ale jen hlupák na svém omylu se trvává. Proto jsem začátkem září naznala, že jsem při změně jména neměla šťastnou ruku a rozhodla jsem se odteď vystupovat pouze pod jménem Saskia. Jako Madonna třeba. Stejně nikdo žádnou další Saskiu nezná. V září se zhroutil systém trasování a chytrá karanténa přestala dělat čest svému jménu. Andrej Babiš však apeloval na to, aby sněmovna řešila zahrádkářský zákon a předvedl tak příkladné myšlení outside the box, neboli myšlení mimo krabici. Donald Trump později přiznal, že mu Babišovo umění popírat zjevnou skutečnost bylo velkou inspirací při jeho reakci na volební neúspěch. Adam Vojtěch konstatoval, že situace je vážná a není třeba to zastírat. A rezignoval na post ministra zdravotnictví. Říjen. Kdo víc testuje, víc natestuje. Kdo chodí často na houby, najde houby. Prohlásil onkolog Jan Žaloudík v domnění, že pronese a stvoří bonmot hodný prezidenta. A předznamenal tak říjen, který se v Česku nesl ve znamení umění. Andrej Babiš psal dadaistické básně. Roman Primula při svých projevech tvořil dramatické divadelní obrazy a demonstranti proti rouškám zpívali Bratříčku nevzlikej v domnění, že na českých hranicích asi stojí okupační vojska. Dva dny po krajských volbách vyhlásila vláda nouzový stav a rázně tak vyvrátila domněnky, že právě kvůli volbám nouzový stav odkládala. Roman Primula se chytal za hlavu nad nezodpovědností Čechů, kteří mu kazili normy, a vyrazil na Vyšehrad. A umožnil tak deníku Blesk, aby se stal nejinvestigativnějším českým médiem. Prezident, rozladěný obavou, že by mohl přijít o svůj svátek, promluvil ke zmatenému národu a v situaci ho zorientoval. Umělcům doporučil, aby trávili čas četbou. Obchodníkům, aby zkrachovali a Danielu Hulkovi, aby si dal mokrý hadr přes hubu. Pardon. Haló? Přijímá tady někdo pacienty, prosím? Ano. Dobrý den. Přejete si. Já rodím. To vidím. Přejete si? No tak rodit uvnitř. Aha. V tom případě vás musím seznámit s řadou nejnovějších platných bezpečnostních upozornění a pravidel. Jo, tak já mu řeknu, ať počká. Aha, jistě. Komu? Aha. Tak tedy, ještě před vstupem si musíte řádně vydezinfikovat ruce. Dobře, tak jo. Moment. Ještě předtím, než vstoupíte, musíte všechna ta pravidla vyslechnout a podepsat ještě tady venku. Ano. Tak tedy, musíte si řádně vydezinfikovat ruce. No, tak to už jste říkal. Být vámi, tak to nezdržuju.
tak tedy ruce a celé tělo. Po celou dobu pobytu musíte mít nasazenou ústenku nebo jinou ochranu úst a nosu a ano, dále. No, tak aby jsme to stihli, ještě než tady stačím poradit, porodit, já už mám kontrakce, co čtvrt, my, nu, ty. Aha, skočím rovnou na konec. Tady. Tak tedy. Na porodním sále nesmí být přítomen nikdo další. No tak to já jsem tady sama, jak vidíte. No, to si nerozumíme. No asi ne. Tady se mimo jiné v posledním bodě píše, že na porodním sále nesmí být přítomen nikdo z rodičů. Dobře. Tedy ani vy. To... No tak... Tak to asi ne dobře, nebo... Prosím vás, tak to snad asi jako... Jak to... Prosím vás, jak to vlastně jako hodláte udělat? Já nevím. Taky je to pro mě nový. Tak to je snad... Nějaká sranda, ne? Prosím vás, jste vy vůbec doktor? Ne. V nemocnicích je teď trvale strašný podstav. Tak tohle už si tady asi můžu sundat, že? Já dnes už můžu říct, všem hrdě říct, jak se to stalo. Už jenom to, vůbec nic víc, dělal jsem vše, vše, co se dalo. Tak teď, když na kuráž jsem si dal 3-4 piva, je čas jít s pravdou ven, já chtěl jen zpívat. Poprvé to nevyšlo, Osvaldová dala mi křížek, jenže já to nevzdávám, domů jsem šel učit se z knížek. A pak čert to tak chtěl, já jenom stál a stih se díval. Najednou jsem ministrem, jenže chci zpívat. Stojím tu sám a venku vir, nás se žvejkal, mě zesměšnil, ale já vím, co udělat. Musíte mě dál poslouchat, musíte žít, stát, promořit, ať mám kde zpívat. Já dál zde zůstávám, i když tu řádí pandemie. Jen vztek zpět dostávám, ten lítý dav ho po mně plije. A pak pan premiér řekl mi ne, na místo ano. O ne, to není fér, mám dospíváno. Stojím tu sám a venku vir, nás požvejkal, mě zesměšnil, ale já vím, co udělat. Musíte mě dál poslouchat, musíte žít a pochopit, že já chci zpívat. Musíte žít a dál se trápit, když budu zpívat.
Ahoj, já jsem Alenka a tohle je má kouzelná propiska. S tou já čaruji every day. Šups! A zmizela super hrubá mzda. Magic! 60 000 pro OSVČ? No. Wait. Musíme jim tam přičarovat nějaká ta omezeníčka. Nemůže to přece dostat každý. Čáry máry, fuk. 300 stránek příloh. Wingardium Leviosa. Státní dluh. We will see. 5 000 pro důchodce za volby. Tak. A co to? Tak třeba. What about snížit daně? Moment. Řekla jsem snížit nebo zvýšit? Nevadí. To je jedno. A teď? Ano. Teď nechám něco zmizet. Ano. Všechny malé živnostníky. Au. Už pálí propiska, chce spinkat. Takže toho dneska už necháme. A nebo ještě si zkrátím vlasy. A šup. Oh, what the fuck. Listopad. 27 let jsem začínala svůj pořad citátem nějaké známé historické osobnosti. 27 let. Ale na listopadové události už je jakýkoliv citát krátký. Začátkem listopadu jsem pokračovala v rázném krácení svého jména. A nově se nejmenuji Saskia, ale pouze Kia. Pokud někomu tohle jméno připomíná značku automobilu, tak se omlouvám, ale já už opravdu nemám co krátit. Nový ministr zdravotnictví, už ani nevím, jak se jmenuje, slíbil, že znovu vrátí důvěru Čechů ve vládní opatření. Ale pak si nemohl vzpomenout, jestli podepsal nebo nepodepsal. Nakonec řekl, že je to stejně jedno. Andrej Babiš neustále opakoval, my děláme všechno pro to, až bylo úplně jasné, že nedělá ale vůbec nic. O to víc se fotil se štěňaty a smrkvovými cupcakey. Ano, i já vím, co znamená slovo cupcake. I když si upřímně myslím, že je to prostě úplně normální prach, obyčejný dortík. Minister Blatný, jo, to je to jméno, zdůraznil, že pro Mikuláše a čerty platí úplně stejná hygienická pravidla jako pro pozemské bytosti. Někteří Češi křičeli, že už chtějí jít na pivo, strhli si roušky. I já už chci jít na pivo. A tak vám přeji příjemný advent a se všemi se s vámi loučím. Čau lidi! Já vím, že vy teď čekáte, že já teď zaspám nějakou písničku. Taky. Na závěr. Prosím vás. Já spát nebudu. Vy čekáte, že si sebe mám legraci. Jakože budu zpívat ty svoje texty. Jak to někde přepisuje na internet. Jakože moje básně. Jakože sranda. Jakože legrace. Sranda z premiéra. Prosím vás. Já to zpívat nebudu. To zpívat nebudu. Prosím vás. Ne, že bych si ze sebe neuměl udělat legraci. Já si ze sebe umím udělat legraci. Já to umím. Vám to můžu aj ukázat. Jestli chcete teď, vám to můžu ukázat. Víte, že umím. A to je navíc hlupá legrace. Dělat si ze mě takhle legraci, jak já mluvím. Já jsem se tady bohužel nenarodil.
Tak to je pro mě těžké, naučit se tolik jazyků, zeptejte se paní Schillerové. A navíc u jiných Slováků tady vám to vůbec nevadí. Co třeba paní Vášáriová? Ty vůbec tolik nenadáváte jako mě, že neumím mluvit. A přitom neumím mluvit, ale i nenadáváte. A přitom já se snažím, já se pořád snažím mluvit. A já musím mluvit, ale i když mi to někdo nenapíše dopředu. Nebo když si to já nenapíšu dopředu, že jo? A přitom já mluvit umím. Gigi, to je vážná věc tady teď. A pokud se vám to líbí, jak mluvím, tak klidně mi pošlete ty penízky na to Donio. Já to pak předám do potřebných rukou, jak se říká v České republice. A teď konec legrace. Teď konec legrace, protože to vážná věc teď a tady. Ten stav. Se v tom plácáme už od jara a nějaké legrace nás toho nevyvedou, prosím vás. Nějaké legrace jsou zbytečné teď. My potřebujeme vidět světlo na začátku tunelu, prosím vás. Nějaké legrace. Naděj nějakou. Gigi, to je vážná věc teď, tady mám projev. Hodna. Prosím vás, potřebuji naději. Až takovou modlitbu. Takovou modlitbu pro celou partu. A ať vír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, záviš, zášť, strach a svár. Za tím může Kalousek. Ty ať pominou. Ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých se zpět k tobě navrátí. Čau lidé, navrátí. No tak pánové, já myslím, že tohle je ale rozhodně ten moment, kdyby jsme teda měli vyjet na tu pomoc. Souhlasím, není na co čekat. Nechci do toho rýpat. No tak nerýpej. Ale znova opakuju, že ta klauzule je napsaná dost nejednoznačně. Ty vole, neser! Ty jsi to zastavil, když Zeman málem nablil do klenotu. Když byl na audienci u anglické královny. Když Babiš koupil média. A postavil čapák. Když umřel Karel. A když se zapomnělo na Bečvu. A když se po druhé zapomnělo na Bečvu. No, a taky když představili nový vizuál dresu nároďáku. Jo. No, takže očividně se to pořád zhoršuje. Což znamená, že to může být horší. Chlapi, takhle ale nevyjedeme nikdy. Vyjedeme, až bude národu nejhůř. Tečka. A tohle? Tohle fakt už není ono? Já nevím. Musíme počkat do příštího průseru, abychom měli srovnání. Je mi to líto. Milá paní Dano z Prahy, za celý kolektiv divadla Husa na provázku vám přejeme vánoční svátky strávené v klidu, míru a hlavně ve zdraví. A protože jsou Vánoce, tak to máte s 50% slevou a ještě vánoční bonus. Veselé vánoční hody, nespívejte dítky koledy. Nebojte se, společně to zvládneme.